To, co se na Štědrý večer dělo nebo konalo, já myslím, že teďka média už nás natolik informují, takže není potřeba to moc rozvádět. Takže na venkově pochopitelně 9 jídel, začínalo se polévkou, ta musela být hustá, protože polévka základ života. Vařila se hodně bramboračka s houbama nebo hrachová polévka, ale většinou ten hrách se podával potom ve formě kaše. Protože zrno, jako pevné zrno, muselo být i na stole. Zase, aby byla dobrá úroda a tak dále. Jo? Zelí, kyselý zelí nesmělo chybět. Jo? Ochraňovalo před nemocema a tak dále. Ryba, ta byla tak do 16. století, potom 30letá válka zlikvidovala rybníkářství. Takže ryba zmizela z vánočního trhu, i když jsou záznamy, že i v tom 15. 16. století čeleď si někde vymínila, že chce mít rybu jenom 3x týdně, protože dřív byla ryba jako pokrm chudej, byla denně na stole. Takže už i ty kasníci se toho přejedli, takže vyloženě ve smlouvě si dali, že jenom 3x týdně. Mámo, mámo, mami, mámo, maminko, halo, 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 mámo. Ale maminko, já si poradím, klidně mě ho dejte. A jedeme zase nahoru a točíme dolů a točíme dolů. A potom to namáčíme v tom syrobu a obalíme v tom perníku. A jak jste slyšeli, že jo, ty peciválky, má to různý jména, jo, to není jenom, že by to tady se dělalo na Hradecku. Tak řepa, že jo, pochopitelně, no, řepa. Na venkově veliký kotel, jo, a tam teda, česně.